A krásný den vám přejeme, přátelé z Flore Grow Shopu. Rádi bychom vám představili naší prodejnu sídlící v Benešově. Jsme místní grow shop, tedy specializovaná zahradnická prodejna se specializací na indoor a outdoor pěstování rostlin, a to již od roku 2016. Dále jsme také od roku 2019 specialisté na produkty z legálního konopí a jejich využití na široké spektrum problémů, ať už čistě zdravotních, společenských, či tím, v jaké době žijeme, tedy psychických. U nás najdete širokou nabídku produktů pro indoor a outdoor pěstování, včetně substrátů, hnojiv, growboxů, osvětlení a pachových filtrů. Navštivte nás v Benešově u Prahy na Malé náměstí 75, vedle pekárny Benea v obchodním dvorečku. Otevřeno máme každý všední den od pondělí do pátku od 13 do 19 hodin. Přijďte do naší zelené galaxie a objevte širokou škálu potřeb pro indoor a outdoor pěstování. Budeme se případně těšit na vaši návštěvu.